Jak jsem řekl už i na tiskovce, bylo to jako velmi náročné období. Odešlo nám de facto 9 hráčů, z toho 7 hráčů ze základní sestavy. Těch posil v létě je převážně ze zahraničí, tak je to cesta, kterou se chce klub vydat. Jeden krajní záložník z Newcastlu byl velmi zajímavý. Jestli to měli trenéři nahnuté před derby. Pánové z Liberce sedli do auta, jeli se podívat na soustředění do Rakouska na Slávy jenom proto, aby tam Halindu ukecali, no, a nějak ho tam přesvědčili. A de facto Halinda mě doteď ani nezavolal. Tady ta otázka bude trochu na tělo. A prostě řeknete si tak, jako co koupím za 1 000 000 korun přetenou sekačku nebo hráči. Kolik procent akcí v klubu vlastníte? Dobrý den, dámy a pánové, milí fanouci Pardubic. Já vás vítám u dalšího rozhovoru v CFIG Arény a jsem moc rád, že tady se mnou je sportovní ředitel týmu FK Pardubice, pan Vít Zavřel. Já vás zdravím, dobrý den. Já přeju taky dobrý den všem. Téma je naprosto jasný, a to poslední přestupové období, tedy letní okno. Odchody, příchody a taky dotazy fanoušků, na který se rozhodně těšíme, kterým se i dostaneme. Já se možná zeptám, během vlastně toho letního přestupového období byla řada změn. Příchody, odchody, jak to hodnotíte? Musím říct, že to bylo, jak jsem řekl už i na tiskovce, bylo to jako velmi náročné období, protože s nějakýma odchodama jsme počítali, včetně realizačního týmu a tak dále, a na něco jsme byli schopni se připravit, ale něco pro nás bylo překvapení. Odešlo nám de facto 9 hráčů, z toho 7 hráčů ze základní sestavy a do toho příběh Loránky Siedu, takže to byl 10. hráč, takže bylo to velmi náročné, i přesto, že jsme celý jaro se pečlivě na to připravovali, to je, jsme založili skautský oddělení a tým a prostě jsme nějakým způsobem si mapovali různě hráče, na který bychom asi uměli dosáhnout, a byli jsme o nich přesvědčeni, že nás posílí, tak i v tomhle jsme měli trošku smůlu, protože někteří hráči přišli a dokonce 2 hráči neprošli přes zdravotní prohlídku, takže to byl pro mě, musím říct, šok. Takže jsme zase jako začínali, museli jsme se znovu do toho ponořit a ve finále, tak jak se to všechno posouvalo a nenahrálo nám k tomu ani euro, protože každý tým tady v republice, nebo nejenom v republice, byl opatrný, protože nevěděli, co bude s jejím hráčským kádrem po euru a kdo přijede zdravý a zraněný a tak dále, takže se nám to posouvalo i v čase, a proto musím říct, že na začátek sezóny jsme opravdu nebyli připraveni a neměli jsme tu kvalitu tak, jak jsme si přáli. A musím říct, že když se vrátím k tomu jaru, tak musím říct, že jsme strašně moc pracovali a že jsme asi v žádném období tak jako moc nenapnuli síly na to, aby jsme na to léto se fakt jako dobře připravili. A ve finále se nám to bohužel nepovedlo na ten začátek sezóny, ale bylo v tom mnoha věcí, jako že jsme měli i smůlu. Vy jste zmínil Lorana Kisidu, tak víme, že je na hostování v 2. americké lize v Detroitu. Jak s ním udržujete kontakt, jaký má vytížení a v zimě by se měl vrátit do Pardubic zpátky? Shodou okolností Kisidu mě psal před hodinou, že obdržel důležitý doklad, na který čekal dlouhou dobu. Psali jsme si ještě včera večer. Psal mě, že se strašně těší do Pardubic a že kdyby mohl, že by přiletěl zítra. My jsme vlastně to rozhodnutí udělali v srpnu, protože jsme zjistili, on se narodil v pobřeží Slonoviny, vízum se dá řešit v Ghaně a bylo to tam velmi složité. Pak chtěli nějaké požadavky ještě, aby měl nějaké doklady z Ameriky, kde vyrůstal od 5 let. Takže zdlouhavý proces, tak když jsme zjistili, i přesto, že jsme to zadali přes agenturu, která je v tom profi a chtěli jsme, aby byl co nejdříve zpátky, tak i přesto jsme zjistili, že není reálná šance, aby se tady objevil dřív jak koncem října. Takže jsme rozhodli a vyhověli požadavkům, ať může hrát v Americe, konkrétně v tom Detroitu. Má za sebou teďka 4 zápasy. Pro nás je klíčový, že je v každodenním kontaktu nebo v každodenní práci, v týmové práci. Přeci jenom je to rozdíl, než když někde běháte a individuálně se připravujete to, co vám předepíše kondiční trenér. Takže jsme za to rádi. Říkám, těší se strašně moc a my se na ně taky těšíme, protože to pro nás je citelná ztráta. Fanoušci si mohli všimnout, že těch posil v létě je převážně ze zahraničí. Tak je to cesta, kterou se chce klub vydat? No, je to strašně zajímavá otázka, protože já už jsem na to odpovídal nedávno v Live Sportu v rozhovoru. Jsou tady top týmy a v těch top týmech, řeknu ta střední generace, která se tam udrží, tak samozřejmě je tam
a mají obrovský předpoklad, že tam budou hrát evropský poháry a že tu svoji kariéru zajímavě posunou. Ale pokud tenhle hráč v tom top týmu nebo v tom týmu, řeknu, středně silných týmů ve středním věku, pokud nemá reálnou šanci, že se dostane do toho top týmu v Česku, tak je pro ně jasná priorita je zahraničí. A dneska bohužel pro nás, když vidíme, jaký výplaty jsou třeba v první a v druhé polské lize a v Maďarsku a tak dále, a o západní Evropě se ani nebavím, tak je těžký dneska přivést zajímavého hráče ve středním věku k nám jakoby, a posílit to. Takže my máme variantu, chtěli jsme spíš už nějaký hráče, kteří budou mít něco za sebou, ale aby byli mladí, takže my máme takovou prioritu přivádět hráče 21 až 23 let. To jsou hráči, kteří jsou hladoví a mají prostě potřebu a chtějí se posouvat a chtějí v té své kariéře dokázat co nejvíce a není to u nich postavený, jakoby, že dohrávají. Takže já na rovinu říkám, že my jsme v Česku moc neměli koho oslovit a bylo to náročné, takže jsme se vrhli i tou zahraniční cestou. Samozřejmě ty zahraniční hráči jsou zas trošku jiný, jsou víc kreativní, ty naši hráči čeští jsou takový jako fyzicky, kondičně, takticky dobře připravení. Ty zahraniční hráči mají zase jiný bonusy. Jo, takže je asi ideální stav, je takový zajímavý mix, že budete mít tady takový ty poctivý, pracovitý, ctižádostivý a Čechy a k tomu to namícháte, kde je ta kreativita, viz Dominik Simon a další podobní hráči. Takže je to takový, jako, že nás to i trošku k tomu donutilo, ten český trh, že jsme museli jít do zahraničí, ale nelitujeme toho a ta cesta tady je prostě. Tam právě míří moje další otázka, Dominik Simon. Je pravda, že o něj usilovali i další české kluby, třeba i někdo z top trojky? Konkrétně nemůžu říct. Jako, samozřejmě já jsem to zaslech taky, ale řeknu, že my při tom vyjednávání my jsme ho měli vytipovanýho, vyskautovanýho. Hlavně přes videoanalytiky, trenéři tomu dali palec nahoru. On chtěl změnit působiště, což bylo pro nás strašně důležitý. A musím říct, že my jsme byli velmi aktivní a velmi rychlí. A hlavně jeho jsme si dokázali získat na svou stranu, takže on potom, ten hráč, když strašně chce, tak prostě vám pomůže v těch vyjednáváních, že ho samozřejmě ovlivní svého agenta. Ano, já chci do Česka, já chci do Pardubic. Společně pak dokážou ovlivnit velmi ten klub, protože co nechcete mít jako nespokojeného hráče v kabině. Že? Takže Dominik Simon, to byla taková rychlá akce, ale byl dlouho skautovaný. Dominik vlastně odehrál 4 utkání, v nich se prezentoval velice dobře. I fanoušci si toho všímají na sociálních sítích, zatím na něj pědou ódy. Tak jak vy vidíte jeho výkony a co je jeho přednost? Mně se líbí strašně moc. Musím říct, že asi nepamatuju hráče, který by přišel k nám do klubu a aby si to takhle sedlo ze dne na den. Že de facto on nepotřeboval žádný časový prostor na tu adaptaci a i co se týče stylu hry a taktiky a tak. Takže musím říct, že to je velmi dobrý, velmi nám to pomáhá. Samozřejmě silný v osobních soubojích. Jeho obrovská deviza, že chce pořád hrát, to znamená, on se pořád nabízí, chodí si pro ty balony, nestrácí ty balony, otáčí tu hru. Má zajímavý průnikový přihrávky, takže my chceme být kreativní a on je přesně to, že on by měl být takový ten režisér, který udává ten směr na tom hřišti a on prostě na to má a on to hraje, takže ta spokojenost je maximální s ním. Tak doufám, že mu to vydrží. Na poslední chvíli za 5.12 přišel ještě James Bello, útočník z Viktorie Plzeň, na hostování. Co si od tohohle hostování slibujete? Tak my jsme cítili, že máme ne až tak velkou konkurenci v těch krajích, takže jsme chtěli přivést krajového hráče. Chtěli jsme přivést svého hráče. Co se týče Bella, tak já jsem to tak nějak měl jakoby z Plzni předjednaný. Věděl jsem, že ho tam někde máme, ale chtěl jsem, aby se nám podařilo přivést jako našeho hráče, aby to byl náš kmenový hráč. Vlastně v té fázi jednání, kdy jsme řešili další křídlo, tak jsme tady měli na hostování pouze 2 hráče, a to je Tomáš Poliák a Zivčák. Takže i tady jsme chtěli už mít svýho hráče, v tom se strašně posouváme jako klub. A vedli jsme jednání, měli jsme vyskautovanýho, nebo máme vytipovanýho hráče z Albánie. Zajímavý, velmi zajímavý křídlo. Hráč 24 roků, který má za sebou hodně evropských pohárů. Strašně chce do Pardubic. Bohužel to bylo ve fázi, kdy ten albánský klub už necítil, že by dokázal za něj sehnat náhradu.
takhle narychlo, protože se blížil konec přestupového okna a ty vyjednávání byla dlouhá a prostě oni ho nechtěli pustit za žádnou cenu. Ale bylo to stejné jako Dominik Simon, prostě hráč, maximálně nakloněný agent taky k nám, k tomu příchodu do Pardubic. Ale nedopadlo to, prostě ten klub se postavil, že to je pro něj obrovská ztráta, že si to nemůžou dovolit, takže to bylo vlastně, se to definitivně rozhodlo někdy v sobotu odpoledne a v neděli v noci končilo přestupové okno, tak já jsem napnul síly a vstoupil jsem do jednání opět z Plzní a začali jsme řešit Bela. Protože říkám, jako i počtově nám to tam vycházelo špatně, protože v létě přišel třeba Adam Fousek, ale po krátké době na těch tvrdých povrcích, co jsme trénovali a prostě suchý léto a tak dále, tak měl zánět Fachilovce a bohužel Sichrič opět svalový zranění a věděli jsme, že ten výpadek je na delší dobu. Takže nám bylo jasné, že prostě bez toho křídla by to bylo špatný, takže Belo se tady objevil, aby jsme měli víc variant na kraji. Půjdeme možná do obrany, protože v minulých sezónách tady bylo tak trochu klasické řešení hostovačky, ale velcí hráči aktuálně, Vlček, Hranáč, Halinský. Teď ale tam už máme svoje hráče. To byl cílem? Bylo to cílem Pardubic přivést hráče na přestup a kort do obranných řad? Tak já bych byl rád, aby fanoušci naši pochopili, že to byl cíl náš od jak živa, ale prostě my jsme pořád někde žili, že ho přežívali. My jsme začínali v divizi, pak jsme postupně postupovali. Tím, jak postupujete, tak prostě musíte investovat neustále nějaký peníze. Už jenom to, že na Vinici jsme postoupili do druhé ligy, tak tam se dělalo 12 úprav, které třeba zvenčí ani nejsou moc vidět, ale stálo to taky nějaký peníze. To, že jsme hráli 2,5 roku na Bohemce, tak to vás prostě finančně vycucne, to cestování a drahý zápasy a pořadatelské služby a to všechno spojené s tím utkáním a vyberete minimum peněz za to, takže jsme se těšili na to, že se přestěhujeme na svoji arénu a přestěhujete se na svoji arénu a museli najednou zjistit, že skyboxy jsou nevybavený a VIP lounge nevybavený, tak vás to stojí miliony. Jenom tohle to nás stálo třeba 12 milionů. Pak zjistíte, že přebíráte stadion, ale že tady není žádný strojový vybavení. Takže zas musíte investovat do strojového vybavení. A prostě řeknete si tak, jako co koupím za 1 000 000 korun vřetenou sekačku nebo hráče. Že? Tak samozřejmě musíte koupit sekačku, ale ta vřetenová sekačka vám nestačí. Že? Musíte mít víc variant a rotační sekačku a další. Takže my bychom rádi nakupovali dřív, ale bohužel ty finance nám nezbývaly na tu sportovní stránku. A my jsme vlastně doteďka hráli první ligu s nejmenším rozpočtem a ty peníze jsme prostě potřebovali investovat do té infrastruktury a do toho provozu. A teď konečně přišla ta doba, že jsme mohli říct, jo, tak investujeme hráče do hráčů peníze a pojďme už přivádět ty svoje. A pak taky samozřejmě otázka, že si vyberete hráče jako třeba Hranáče, Vlčka a i přesto, že prostě řeknete, tak ty peníze někde nějak musím sehnat na to. Tak ale pak je ta druhá strana, že ho nikdo nechce prodat, jo? Protože to je jako dneska Slávě třeba neprodá Halinskýho, protože v něm vidějí obrovský potenciál, tak když ten hráč není na prodej, tak ho prostě nekoupíte. Jo? Takže my jsme hrozně rádi, že jsme se v tom teďka posunuli, takže Belo je vlastně třetí hráč na hostování. Jinak ostatní hráči jsou naši kmenoví hráči, jsou to hráči s dlouhodobým kontraktem. Každýho hráče, kterého přivádíme, tak je tady minimálně na 3 na 4 roky podepsaný. Takže v tomhle jsme se, jako musím říct, letošní přestupní okno strašně posunuli a pracujeme, už víme, co chceme a pracujeme už na tom zimním přestupním okně. Zůstaneme u Denise Halinského, protože on se nevešel do A týmu Slávie, je na hostování. Byla tady možnost nebo chtíč z vaší strany, že byste ho přivedli sem a proč se nakonec rozhodl jít někam jinam, třeba jestli můžete říct, jestli jste ho měli vytipovanýho, byli jste v ním kontaktu, proč to jednoduše třeba nedopadlo? Tak Denis Halinský tady výborně zapadl, jak na hřišti, tak v kabině a obrovský kamarádi se všema, hlavně se Zlaďákem a s Patricem a s Tomášem Solilem a zrovna tak jim, tak mě podal ruku na to a byli jsme domluveni, že 100% nebo ne ze 100%, ale z 95% pokračuje v Pardubicích a těch 5% bylo jenom to, že pokud se do něj nezamiluje Jindra Trpišovský a nezůstane na Slávii, tak jinak se vrací do Pardubic na celou další sezónu a stejná dohoda byla i s jeho agentem. A vlastně my jsme začali, nebo všechny kluby začaly letní přípravu
A Slávě před odjezdem na soustředění měla 2 dny volna a to bylo úterý, středa v týdnu a ten Haly ty 2 dny strávil tady u nás v Pardubicích. Jo. Takže koukal na kluky, jak trénujou a seděl vedle mě na tribuně, když jsme si dělali modelový zápas na Vinici a tak, takže prostě pro mě to byl šok, že pak odjede na první soustředění do Rakouska, který bylo navíc jakoby běžecký, tak pro mě to bylo jasný, že se do něj Jindra nemůže jako zamilovat. Že si ho tam nechá na Slávii, když vím, že to je běžecký soustředění. Jako ne, že by špatně běhal, že jo? Ale nemáš jako čím zaujmout trenéra. No takže, ale bohužel pánové z Liberce sedli do auta, jeli se podívat na soustředění do Rakouska na Slávii jenom proto, aby tam Halindu ukecali, no a nějak ho tam přesvědčili. A de facto Halinda mě do teďka ani nezavolal, aby řekl, jako já jsem se rozmyslel jinak. Myslím si, že nezavolal ani nikomu. A skončil v Liberci a samozřejmě třeba řekne, já jsem šel do Liberce, protože tam budou mít větší ambice než v Pardubicích, ale říkám, byli... Navíc trenér Kováč ještě? Samozřejmě, tak to byl asi taky vliv, ale, nebo určitě, ale říkám, spíš mě šlo o to, že jsme si na to podali ruku, jasně jsme si to řekli a on i sám cítí, že jeho budoucnost je ve Slávii a ne v Liberci, jo, takže je to jako Tomáš Vlček, že jo, tak Tomáš Vlček, my jsme si ho vyhlídli v Jihlavě, kde byl na hostování 2 roky ze Slávie a strávil tady 2 roky a ve finále přišel jako 100% připravený do Slávie a vlastně začal tam naskakovat v základní sestavě a dostal se i do A reprezentace a samozřejmě teď bohužel teda je zraněný, je mimo, ale podobnou věc tady jsem počítal, že předvedeme s Halinským a že přijde jako celkově velmi dobře připravený do Slávie od nás, pardon. Zimní přestupové období se přeci jen blíží. Jaké jsou cíle Pardubic? Kde chcete posílit? Na jakém postu? Určitě. Když vemu, teď jsme se bavili o Halindovi, tak určitě neřešíme stopéry, protože dneska už máme 4 svý stopéry. Ať je to Noslin nebo Lurvik, nebo David Šimek, nebo skvěle vypadající Véna Jindra, který vypadá, jako musím říct, dobře na to, že mu je 18 roků. Určitě nebudeme řešit střed zálohy, protože ten si myslím, že teďka máme jakoby dobrý, ale hlavně víme, že v Americe končí ta sezona koncem října, takže počítáme, že nejdýl z kraje prosince je tady Laurent Kisieru a vypadá skvěle Samuel Šimek v Chrudimi, další střední záložník. Takže u nás je to jasný, budeme řešit určitě ty kraje, Belo se pravděpodobně vrátí v zimě, uvidíme, jaký tady bude mít vytížení, nebo v létě, to bude záležet na dohodě, říkám podle toho, jak tady bude vytížení a jak my budeme spokojení, to samý je Eldar Šehič, takže už jenom to, že tady z těch 3 lidí máte 2 krajoví hráče na hostování, tak chceme mít tady svoje, takže určitě budeme řešit krajní beky a budeme řešit krajní záložník. Je nějaká posila, vaše vysněná posila, která vám nedopadla během letního přestupu, přestupového okna a chcete se na ní zaměřit i během zimy? My jsme měli velký zájem, aby jsme přivedli s Chrudimi Davida Látala. Udělali jsme i velkou nabídku. Měli jsme nějakou představu. Chrudim si řekla o 2 miliony korun víc, než byla naše představa. Víme, že tu hodnotu dneska takovou nemá, ale řekli jsme si, taky třeba bude mít za rok. Takže my jsme si to během pár hodin odsouhlasili a tu nabídku jsme udělali Chrudimi, tu, kterou chtěli oni. A když jsme udělali tu nabídku lepší o 2 miliony, než jsme chtěli dát původně, tak Chrudim řekla, že chce další 2,5 milionu navíc, druhý den. Takže jsme odstoupili od jednání, protože jsme nebrali, jako, že tohle stoje, že to je seriózní jednání a prostě brali jsme, že v tom jednání už nechceme pokračovat. Takže to byl David Látal a říkám pak hráče, který jsme chtěli, tak třeba 2 neprošli přes zdravotní prohlídku. Musím říct, že jeden krajní záložník z Newcastle byl velmi zajímavý. Byl to typologický hráč, něco jako byl Musa Ali, který hrál v loňskou sezonu za Budějovice, hráč Brna. Takže něco podobného to bylo. A co se týče tady v rámci té České republiky, tak asi pro nás ten David Látal byl takový, jako, že jsme si ho hodně přáli, brali jsme, že je z regionu, že jo. Je to kluk z Králík, vyrůstá vedle tady v Chrudimi a kluci ho znají z 20 z nároďáku, takže jsme si jeho dovedli představit, že nás posílí.
Fanoušci se hodně na sociálních sítích ptali, proč Pardubice nechtěli získat někoho třeba ze Sigmy Olomouc z hráčů, co šli vlastně do Bčka, ať už Pospíšil nebo Beneš. Byla tady ta otázka? Nebyla, nebyla. Musím říct, že konkrétně mě to bylo jako mockrát podsouváno, ale říkám, my radši přivedeme 21-letýho Lurvinka nebo 23-letýho Noslina, protože v tom vidíte prostě tu budoucnost. Honza Kalabiška. Skvělý úvod sezóny, bohužel pak zranění v Liberci. Fanoušky 100% zajímá, jak je na tom teď a kdy se očekává, že se zapojí třeba do tréninku. Tak když se to stalo Honzovi, tak jsem si říkal, jako co nás jako letos má ještě potkat. Jo? Protože když vemu, že na konci sezóny odešel realizační tým, odešel Radek Kováč, asistent trenéra, kondiční trenér, de facto řeknu, odvlekli nám ještě video analytika. Do toho přišel druhý analytik, že se potřebuje víc zapojit u tatínka ve firmě, že to je časově pro něj náročný, takže jsme řešili ještě dva analytiky do týmu. Pak, jak jsem říkal, odešlo 9 hráčů, z toho 7 hráčů ze základní sestavy. Z toho vytipovaný hráči pak 2 nedopadli přes zdravotní prohlídku. Pak když se vám jakoby něco fakt jako hodně povede, což byl ten Honza Kalabiška, hraje skvěle, do toho má ještě čísla a pak přijde takovýhle fatální zranění, tak je to prostě pruser. Honza je ve stádiu, že by měl jít zhruba, myslím, za týden na zákrok, kdy mu budou z té holení kosti vyndávat ten šroub, nebo z lýtkový kosti, pardon, a je to, říkám, no, je to marodění, tak pravděpodobně, nebo ne pravděpodobně, je to tak do zimy, no, že my uděláme maximum pro to, aby byl celkově připravený, osvalený, kondičně připravený na tu zimní přípravu. Pane Zavřela, tady mám ještě otázky od našich fanoušků, tak můžeme se na ně taky vrhnout. Určitě. Bude se to týkat zase trochu letního přestupového okna, ale i nějakých věcí dění v klubu a ano, třeba ano. I trochu budoucnosti. Dobře. Tak já tady mám hnedka první otázku. Ta se týká spojení A-team a Williamu Kvele. Věříte mu ještě? Má stále šanci probojovat se do sestavy Ačka? Tak vzhledem k tomu, já bych si to hrozně přál, protože je to strašně zajímavý hráč, kreativní, technicky výborně vybavený. Bohužel si neporadil s tou intenzitou tady v Česku. Ideální stav by bylo, aby teďka pravidelně nastupoval a hrál za B tým. A ideální by bylo, aby v zimním přestupním okně jsme mu našli takovou soutěž, která mu bude tou intenzitou vyhovovat, protože on fotbalově je fantastický. Je opravdu skvělej. Myslím si, že třeba kdyby hrál futsal nebo něco, tak to bude nejlepší hráč tady v republice. Balon mu prostě nevemete a je fakt zajímavý. Ale já bych si asi přál, aby byl v zimě dobře připravený a aby se mu našla taková liga, která jemu bude maximálně vyhovovat. Možná se jako na to zeptám, co se týká psychické stránky. Je silnej? Nejsou s ním nějaké problémy, třeba právě při tréninku a tak dále? Říkáte, že je skvěle technicky vybavený a tak dále, ale jestli tam přeci jen není jiný problém trošičku? Musím říct, že ať to bylo za Radka Kováče nebo za Jirky Saňáka teďka, že se s ním hodně komunikovalo i přes pana Dobijáše, který tady šéfuje scoutingu. A že jsme snažili se mu jít maximálně naproti. Podmínky tady má nadstandardní. Jako nevím, co by mu mělo chybět. Jako. Ale je to hráč, který potřebuje komunikaci? Určitě potřebuje komunikaci a říkám, no, je ideální stav jako mu najít, jestli zase něco v Pobaltí, že mu to tam bude jakoby víc vyhovovat, protože je to pořád mladý hráč a je to škoda, aby tady v Pardubicích vysedával na lavici. Další otázka se týká hráčů, kteří odešli na hostování do jiných klubů. Tak kdo vás z nich nejvíce zaujal? Koho nejvíce sledujete? Asi teda v Chrudimi? Tak určitě mě nejvíc zaujal Samuel Šimek, který v té Chrudimi pravidelně nastupuje, hraje tam celý zápasy, má tam góla, má tam nějaké asistence, takže si myslím, že on udělal velký progres. Ale nás to jako nepřekvapuje, protože my už 2 roky Samovi říkáme, hele, my potřebujeme jenom jedno a to je, abys byl 1,5 rok zdravý. Jo. Protože on měl opakovaně nějaké zranění, nemoci a tak a neměl 1,5 rok, aby 100% fungoval a to pak se nemůžete posouvat, takže já věřím a doufám, že mu to vydrží a že jeho si konkrétně dovedu představit, že v zimě se vrátí a bude tady plnohodnotný hráč v našem A týmu.
Co hráči z akademie, to je další otázka, případně z dorosteneckých týmů. Jeví se vám tam některý hráč natolik dobře, že byste ho vzali třeba ještě právě do aktuální sezóny anebo do zimní přípravy? Ještě k té minulé otázce bych chtěl zmínit, že Filip Brdička na poslední chvíli odešel do Varnsdorfa. Do Varnsdorfu, protože jsme chtěli už, aby hrál víc než tu třetí ligu a Fáčko nenastupoval opakovaně, takže nebo pravidelně. Takže tam u něj vidíme taky jako velký potenciál. Jo. Co se týče akademie, a dneska řeknu, myslím si, že tam máme jako hodně zajímavý hráče, snažíme se pracovat tam co nejlíp. Já jsem to říkal akcionářům teďka opakovaně na poradách, co jsme měli, že teď konečně máme jakoby plnohodnotný B tým. Řeknu, že dříve to fungovalo spíš jako servisní tým pro A tým, že tam ten výkonnostní rozestup byl poměrně velký a ty kluci, co byli v B týmu, tak už bylo celkem jakoby vidět, že asi těžko se někdo z nich prosadí do A týmu. Když to dneska ten B tým je, že tam můžu říct, že fakt je jakoby většina hráčů, který mají potenciál na to, aby se v tom A týmu prosadili. Ale samozřejmě nemůžou se prosadit všichni, protože v našem A týmu ten tým je taky poměrně mladý. Ale mají opravdu, musím říct, že ty kluci tam velmi, velmi rostou, trénují stejně kvalitně jako tady. My jsme to i propojili, protože ten Dušan Žmolíku, který dneska dělá v A týmu druhého asistenta, tak je hlavní trenér v B týmu, aby to bylo detailně propojený a ty kluci prostě strašně rostou a já nevím, dneska je jedno, jestli řeknu Halda nebo Flaška nebo Pandula nebo Machu a nebo Suliman, tak jako všichni mají obrovskou šanci jako se prosadit a to jsem jenom řekl teďka nějaký jména, jo. Já bych mohl, říkám, vyjmenovat asi všechny. Tak všichni mají obrovskou šanci se dostat, včetně golmanů, se dostat do A týmu, ale záleží to jenom na nich. Plus tam máme Čukuetu, to je levonohý stoper z Nigérie, který mu je 19 a ten musím říct, že vypadá úplně fantasticky. Takže máme fakt jako řeknu, máme plnohodnotný B tým, který je strašně zajímavý. Jste právě třeba s hráčema z dorostu nebo z 19 hodně v kontaktu? Jako teď to myslím třeba i s trenérama, jo? Jestli probíhají nějaké určité analýzy, hele, tenhle kluk se ví skvěle, pojďte se na ně podívat, jestli i vy jako vedení klubu se chodíte dívat na právě 19 nebo i třeba nižší ročníky. Tak já jsem dřív třeba 19, musím říct, že domácí zápasy jsem nevynechal, jsem viděl všechny, jo, a spoustu třeba 15 let dozadu. Dneska teď jsem ve fázi, že to fakt jako nestíhám a mám taky nějaké svoje povinnosti a tak, ale občas tu 19 vidím, zrovna tak to Bčko naše, ale jsou pravidelné porady, my máme porady třeba v úterý, porada mládeže je taky v úterý, ty šéftrenéři jsou mezi sebou propojení, když řešíme něco důležitého, tak si toho šéftrenéra mládeže, což je Míra Jirku, si ho pozveme a bavíme se o konkrétních věcech. Vzniká hráčská mapa, takže my dneska víme, kdo zajímavý s obrovským potenciálem přijde z dorostu do A týmu. V obráceně říkáme, hledáme tenhle post, jak to vypadá u vás dole. V Bčku asi ne, v 19 asi ne, tak je jasný, že na ten post už musíme lovit venku. Ale v každém případě, když vás dneska teď trápí někde bota, tak jako vám super talent třeba z 19 jako nepomůže ze dne na den. Jo. To prostě se nedá uspěchat a proto já říkám, je potřeba ty kluci, aby dělali postupný kroky, jako dneska my máme třeba 6 hráčů v druhé lize na hostování, protože tyhle Brdičkové prostě potřebují, pokud nejseš Patrik Šík nebo Adam Hložek, tak prostě potřebuješ, já nevím, půl rok, nejlépe rok hrát pravidelně tu druhou ligu, abys na tu první ligu byl připravený. A což je teďka škoda, nebo škoda, prostě těch možností ty kluci mají méně, protože dneska vlastně 4 Bčka v druhé lize jsou z A týmu, že jo? Sparta Slávě má B tým v druhé lize a do toho Olomouc a Baník Ostrava, takže těmhle Brdičkům se to jakoby těžko hledá, ty druhé ligy, protože těch možností je míň, ale prostě ty mladí hráči, není to o tom, že my fakt jako zítra vememe 2-3 kluky velmi, velmi talentovaný z 19 a že se můžou zapojit v A týmu, protože
jenom ta intenzita a prostě ty silové tréninky a tak je to úplně o něčem jiným. A ty kluci, to bychom akorát je servali, to je potřeba prostě postupnými kroky. Jo. A já to dneska vidím i u těch zahraničních hráčů, ať to byl André Leipo nebo Noslin, nebo tak Noslin v 60. minutě v Budějovicích měl křeče a to ještě oni bránili od půlky jako jo, a hrál na stoperu. Prostě to se ví, analyticky se to ví, že prostě druhá česká liga je nejvíc soubojová a je tam jako obrovská intenzita a první česká liga je na druhém místě. Jo. A ty prostě ty kluci, ať je to z dorostu, anebo je to ze zahraničí, tak si na to postupně musí zvykat. To, co se povedlo třeba Domenikovi Simonovi, že si prostě tady klapnul, že si to sedlo ze dne na den, tak to je fakt jako výjimka. A nedá se to tedy, už tak jako jednoduše řeknu, vytrénovat právě ta fyzická náročnost, jakože třeba na tréninku by šlo se víc o těch soubojů a tak dále, nebo prostě je tam opravdu velký jako rozdíl mezi tím Ačkem, tou 19, že vlastně i kvůli růstu v podstatě ještě jako teenagerů dětí, to ani není možné. No tak jedna věc, takhle v tomhle věku spíše potřeba pilovat takovou tu techniku a tady ty věci, jo, tu kreativitu, protože tu sílu a tak jako natrénuješ vždycky. Jo. To samé je potřeba rozvíjet tu dynamiku, tu rychlost, protože pak už jako třeba ve 24, ve 23 už to jako rozvíjíš hůř nebo skoro vůbec. Takže je to takový jako, musíme si všichni do toho dozrát. No. Jako, když přijdeš v 17 letech do posilovny nebo v 18, tak taky asi nedáš hned jako v bench, že dáš 80 kilo, že? Nebo některé výjimky, jo, ale zase třeba budou hůř běhat. Jo, a takže. Takže říkám postupnými kroky, no. pokud to není takový megatalent, jako byl třeba Adam Hložek, že jo, který celkově i fyziologicky a tak byl jinak stavený. Tahle otázka mě zaujala. Před startem sezóny bylo v Pardubicích několik hráčů na zkoušku. V závorce tuším, že žádný neuspěl. Jakým způsobem vůbec hráče na zkoušku vybíráte? Tak my jsme, někteří hráči byli na doporučení, někteří hráči jako třeba Vedral, tak jsme věděli, že dlouhodobě hraje v hlavě stopera. Věděli jsme, že na tomhle postu máme problém. Nevěděli jsme, koho se nám podaří přivést a tak dále, i když jsme to měli jako vyskautovaný, vytipovaný, ale neznamená, že pak začnou ty jednání hráč, klub, a teda klub, klub, hráč, klub, agent, klub, klub. Jo, jsou to troje jednání u jednoho hráče. Je potřeba se dohodnout, takže o některých jsme věděli prostě, že si je chceme zkusit, protože jsme věděli, že nás tam bude tlačit bota. A pak třeba, já nevím, jsme tady měli Stradince, na kterého jsme dostali doporučení, ať se na něj podíváme, že je velmi zajímavý a že pravděpodobně na tu první ligu má. Nebo byl velmi zajímavý třeba Juzovák, levej obránce z Varnsdorfu, taky jsme věděli, že nás tam bude tlačit bota. I když jsme věděli, že přivedeme Honzu Kalabišku, ale tak jsme říkali, tak potřebujeme dva levý beky, jo, ale pak u těch hráčů, ano, oni neuspěli, ale protože jsme si řekli, je to prostě na hraně mezi první a druhou ligou. A aby jsme je dělali a oni tady pak vysedávali na lavice, tak to tady můžeme mít ty svý kluky. Jo. Takže jsme řekli, hele, tak běžte si teďka svojí cestou, tak hrajou třeba druhou ligu někteří z nich a my samozřejmě sledujeme a uvidíme, jak se v letošní sezóně jejich vývoj bude rozvíjet a můžeme se k tomu vrátit třeba zase v létě. Před sezónou se také kompletně změnil realizační tým. Jak si zatím pochvalujete dosavadní práci trenérů? Tak říkám, ty obměny byly velký, jak už jsem tady zmínil. Musím říct, že jako lidsky si to strašně sedlo, což je jako super, že jo. Tak jsem taky, že jo, jsme se bavili Mára Kulíč, asistent Jirky Saňáka. Si říkáš, tak Mladá Boleslav, poměrně velký klub, že jo, on tam dělal head coache, teď má je dělat do Pardubic asistenta, ale prostě vzal to a celkově si to všechno jako dobře sedlo. Venclíka jsme posunuli jako kondičáka, když odešel Michal Hampl k Filipovi Kopřivovi, tam si myslím, že to je taky dobrý. Analytici, výborný, Tristan přišel z Londýna, s Kubou Dobijášem si to hodně sedlo, což je náš jakoby šéf scoutů. Takže já si myslím, že to je dobrý. Teď bych řekl, že konečně mají větší kvalitu, co se týče toho hráčského kádru našeho A týmu. Tak teď je potřeba, aby to ukázali ještě na hřišti, aby jsme začali sbírat body. To byla další vlastně otázka, jestli to měli trenéři nahnuté před derby, které samozřejmě dopadlo skvěle. Tak já bych to řekl spíš jinak, že nám to jako hodně, hodně strašně moc lidí našeptávalo. Ale my jsme věděli, že prostě tu kvalitu tak, jak by měli mít, ještě úplně neměli a
nebylo to hlavně tak, jedna věc je taktika, teda kvalita, ale druhá věc je taktika, ta sehranost. Prostě ty automatizmy nefungují. Přišlo strašně moc nových lidí a prostě bylo by to takový nefér, aby jsme je odvařili takhle rychle. Jo. Takže jsem rád, že jsme to zvládli, tím se to, jakoby, řeknu, vyčistil vzduch. Ale my jako vedení jsme o tom neuvažovali, my jsme to takhle jako neměli nastavený v hlavě, jo, že nedáme to s Hradcem a v pondělí je vyženeme, to jako ne. Spíš jsem rád, že do konce toho přestupního okna jsme to fakt ještě posílili, já jsem pak avizoval, že chceme přivést ještě tři hráče, jo. Eldar Šehič dopadnul, že jo, týden předtím a to jsme měli už od pátka domluvený, jo, to jsem ještě nevěděl, že se v neděli zraní Honza Kalabiška, takže jsme furt věděli, že ještě jim bude přicházet další a další kvalita a že budou mít větší konkurenci v týmu, což je nejlepší trenér, že jo, konkurence. Takže teď si myslím, že to je dobře poskládaný a teď je potřeba, aby se ukázali. Od fanoušku přišel taky dotaz na Pavla Černýho, co vedlo FK Pardubice k prodloužení smlouvy a sledujete ho i nyní na hostování v Chrudimi? S Pavlem Černým jsem seděl, s Martinem Skejpalem, řešili jsme tu jeho budoucnost a my jsme se domluvili, chtěli jsme, aby dělal takovou prodlouženou ruku trenéra v B týmu a hrál za B tým. On s tím souhlasil, ale měl podmínku, že bude trénovat s A týmem. Tak my jsme s tím taky souhlasili, takže byla domluva, že bude pondělí, čtvrtek A tým. Předzápasový trénink v pátek bude mít s B týmem a o víkendu bude hrát za B tým. A bude něco jako druhý asistent trenéra na hřišti. No a pak přišla nabídka s Chrudimi, takže jsme to s ním řešili. Pavel to rozmlouval, přemýšlel, tak řeknu, minimálně 2 týdny. A pak se pro tu Chrudim rozhodl a my jsme to jakoby respektovali a i já jsem mu sám říkal, hele, když půjdeš do Chrudimi, tak je jako reálná šance, že si o 2 roky prodloužíš tu svoji profesionální kariéru a nebudeš hrát ČFL. Takže pak on na to přistoupil a je v té Chrudimi a koukal jsem, že zatím hraje jako na to dostřídání, že tam chodí. Třeba v té, jak se říká, do té unavené obrany, v té 75. a tak. Takže já myslím, že on tam ještě ty 2 sezóny dá. A jak daleko byly Pardubice od získání Pabla Ortize? Pablo chtěl strašně. Midtjylland ho koupil za velký peníze z Kolumbie, pak tam byly další bonusy za starty a tak, jako peníze, které jsme si my vůbec jako nemohli dovolit. A Midtjylland ho chtěl prodat tak, aby se jim to aspoň vrátilo. To tady by za něj dala možná Sparta Slávy nebo Plzeň a tím by to asi skončilo. A to dověstli. No a takže my jsme pak jakoby zkoušeli zase nějaké hostování, pak jsme zkoušeli hostování s obcí, pak jsme nabízeli za nás jako poměrně velký peníze nebo velký peníze, rekordní částku, ale oni pořád jakože chtějí vyčkávat do konce přestupního okna. No a pak se ozvala Dunajská Streda, kde jsou jako velký peníze. Musím říct, že to je jako hodně podobný třeba s rozpočtem, jako je u nás Plzeň. No a ta si mohla dovolit ho angažovat a Pablo přestoupil na Slovensko. Takže důležitý info pro fanoušky. Pablo chtěl jít sem do Pardubic, ale jak říkáte, dánský klub chtěl především na přestup. Chtěl na přestup a chtěl ty peníze, co zaplatili oni v Kolumbii. A to pro nás jako bylo nepředstavitelné, ale i přesto jsme udělali nabídku, která fakt byla jako vysoká. Jako za takové peníze my kupujeme 2 hodně dobrý hráče, co jsme nabídli za Pablo Ortiz. Tady mám také otázku Diego Velázquez, aktuálně hraje B týmu. Jakou budoucnost v Pardubicích má on? Tak Diego se vrátil minulý týden z Ameriky, protože jsme řešili taky dlouhodobý vízum. A jenom aby fanoušci to chápali, my když si vybereme zahraničního hráče, tak on tady nejdříve musí být jako amatér na 3 měsíce, což je holiday vízum. Po 3 měsících, když se musí vrátit domů na 90 dní a mezi tím my řešíme profesionální smlouvu s tím hráčem a musíš mu zajistit bydlení a zdravotní pojištění na minimálně na 0,5 roku dopředu, takže to vždycky řešíme na rok. A jsou to jakoby náročný a finančně náročné věci některé. A takže Diego se musel vrátit domů teďka a druhý Diego, Zarate, oba dva tady budou dálkově studovat, ještě mimo jiné. A podepisujeme s nima dlouhodobý kontrakty a Diego Velázquez, kdyby
Troufnu si říct, že kdyby nemusel odletět zpátky do Ameriky, kde byl teďka 6 týdnů, kde se řeší školní vízum, tak si troufnu říct, že už byl v A-týmu. Tady ta otázka bude trochu na tělo. Kolik procent akcí v klubu vlastníte? Chci říct, že samozřejmě tyto otázky jsem nevyplňoval já, ale naši fanoušci. Jo. Tak je nás tady 5 majitelů. Nikdo nemá majoritu, nikdo nemá většinový podíl. A já mám 18,7% akcí. Co se týká ozvučení, jak to vypadá do dalších zápasů? To je samozřejmě velké téma. Tak my když jsme přebírali stadion s kolegou, s Láďou Pitarem, když jsme podepisovali na Peršteňáku uvedení města nájemní smlouvu, tak já nevím, to bylo třeba středa, v sobotu jsme tady měli hrát první zápas se Slávy, myslím 1. února to bylo. Prostě bylo to totálně narychlo, hektický všechno. Ani jsme si ten stadion, my jsme podepisali smlouvu, ani jsme neměli ten prostor, protože se to plus minus ve stejném čase i kolaudovalo a nikdo vás sem nepustil. Chodili jsme jenom na nějaké kontrolní dny, protože to bylo pořád brané jako staveniště. Takže jsme podepisovali smlouvu pár dní před prvním zápasem. No a pak samozřejmě, když spustíš ten zápasový režim, tak pak ti začnou docházet nějaké věci. Takže jsme x věcí reklamovali. Bylo toho opravdu hodně a některé věci nejsou do dneška odstraněny z těch reklamací. Už jenom to, že tenhle stadion měl být UEFA 3 certifikovaný a je UEFA 2. A je tady spousta věcí, které se má upravit, aby vlastně co se týče zadání výběrového řízení, to bylo skutečně UEFA 3 a mohli se tady hrát opravdu zajímavé zápasy, tak to do dneška taky není. No a co se týče odzvučení, tak to byl pro nás šok, protože my jsme vlastně zjistili, že na stadionu, novým stadionu, kterým přebíráte v roce, já nevím, 22, tak jako tady byl jenom evakuační rozhlas, prostě katastrofa, takže i ty lidi, co seděli na hlavní tribuně, tak rozuměli každý druhý slovo. Takže my do dneška pronajímáme firmu, která nám tady zajišťuje službu rozhlas a stojí to, myslím, 30 tisíc bez daně. Každý zápas nás stojí, aby aspoň ten zvuk tady po našich jako obrovský snaze a mnoha jednání, hlavně vládě Peterovýho na městě, tak bylo přislíbeno, že se do toho zainvestuje a že ten rozhlas tady bude do konce srpna. Do dneška tady není. A teďka poslední informaci, co máme z města, že to tady bude do konce října, tak doufáme, protože si uvědomujeme, že to je handicap tady, obrovský handicap a že prostě jestli chceme těm našim fanouškům tady poskytovat dobré služby, tak samozřejmě ten rozhlas to je jedna z důležitých věcí. Taky jsme si samozřejmě museli všimnout, že chodí méně lidí na domácí zápasy. Čím si myslíte, že to je? Co udělat lépe pro ty fanoušky nebo jak jim jít trochu naproti? Tak samozřejmě jedna věc je vysílací čas taky, že jo, který my neumíme ovlivnit, to vám prostě určuje televize. Troufnu si říct, že když budeme hrát v neděli, já nevím, v 18-19 hodin, že přijde víc lidí než v sobotu v 1 odpoledne, nebo ve 3, nebo ve 4. Takže to je jedna věc. Druhá věc, samozřejmě musíme hrát my, musíme hrát pěkný fotbal, musíme bavit fotbalem. K tomu potřebuješ mít dobrý tým, takže ten jsme se snažili sestavit po tom, co se bude hrálo v květnu. A když budeme mít dobrou hru a budeme mít body, tak ty fanoušky to bude bavit a budou se sem rádi vracet. Jo? Pak taky je to tady postavené tak, jak to je, že když je špatně počasí, tak tady prší do 7. řady. Tak to bych byl rád, aby fanoušci věděli, že to byla možná první věc, kterou jsme tady kritizovali a měli snahu, aby se to tady změnilo. Včetně těch bufetů, když jsme tady s Láďou Peterovým upozorňovali už rok a půl dopředu, před převzetím stadionu, že tady nemůže být 5 bufetů a 5 výdejních oken na 4 000 fanoušků, že to prostě bude masakr a že tady bude nevole a nespokojenost. Tak vždycky nám bylo odpovězeno, akorát buďte rádi, ať se to stihne v termínu. A nemůžete chtít nic jiného, nic navíc, protože jinak se to neskolauduje v termínu a celý jaro zase budete hrát na Bohemce. Takže těžký, jako, fakt to bylo těžký. Ale já bych si přál, aby fanoušci chodili, aby chodili v co největším počtu. Priorita je, aby jsme dobře hráli, aby jsme vyhrávali hlavně doma, protože to se nám loni nedařilo a bylo to smutný. A věřím, že prostě, že tady
jednou tu rodinu uděláme a že prostě ta fanouškovská základna tady bude větší. Ale já musím fanoušky poprosit, že je potřeba, aby prostě byli s náma trošku trpěliví a věřím, že se budeme týden co týden zlepšovat a že na jaře po soustředění ve Španělsku zase budeme mít úplně jinou sílu a říkám v zimě, budeme chtít přivést další minimálně dva hráče a být silnější a zajímavější. Takže fanoušci tohle můžou brát jako pozvánku na další domácí zápas, který bude za 14 dní proti Teplicím. No to rozhodně. Co výjezdy? Teď budete hrát v Mladé Boleslavi, což je vlastně pikantní zápas trošičku pro Marka Kuliče, tak jak jde zatím příprava a co si od toho zápasu slibujete? Protože samozřejmě Mladá Boleslav je teďka v jednom kole, trošičku má tam i konferenční ligu. Tak s čím tam pojedete? Samozřejmě je jasné, že chcete přivést 3 body, ale můžete trochu odtajnit taktiku třeba, nechci říct úplně jako celá taktiku, ale jak se tam chcete prezentovat v Mladé Boleslavi? Tak pro Kuldu to je prestižní. Myslím si, že Jirka Saňák taky tam strávil několik let a dokonce, když tam trénoval 19 a dělal asi šéf trenéra mládeže, tak možná s nima udělali titul v republice. No my chceme v Boleslavi, chceme hrát kombinační fotbal, chceme prostě zaujmout, chceme tam budovat. Neříkám, že tam jedeme vyhrát, ale určitě chceme tam překvapit a určitě se tam jedeme o to porvat a určitě tam nejedeme, že tam budeme nakopávat dlouhý balóny a tam se o to prát. Jo. Chceme prostě hrát kombinační fotbal, chceme být kreativní a chceme být zajímavý a věřím, že jako já prostě vidím ty kluky a jsem přesvědčený, že se prostě týden co týden zlepšujeme a věřím, že v té Boleslavi podáme dobrý výkon a přál bych si, aby jsme tam budovali. Já si myslím, že všechny dotazy od fanoušků dostali prostor. Moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. Bylo to příjemné povídání o přestupovém okně. No a doufáme tedy, že v neděli naši fanoušci dorazí na Mladou Boleslav a jak jsem říkal, za 14 dní se tady uvidíme proti Teplicím. Já děkuju taky a těším se na fanoušky při našich utkáních. Mějte se hezky.